Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme ještě jednou znovu na Allatru. A není to ještě furt ten vyšetřovací spis. Přišla mi docela zajímavá informace, kterou prostě nevěděl jsem, kam jí vklinit, ale řekl jsem si, že už jako je to důležitý zmínit. A to, že se uvnitř Allatra děje nějaký štěpení. Protože části členů, který, zvláště těm jako starším členům, kteří zažili ještě to období, kdy Allatra byla jako normální a kteří nejsou třeba úplně v tom jádru, aby na ně ta manipulace a ten brainwashing tak fungoval, tak těm se začíná zajídat ta negativní rétorika toho antikultu. A dokonce už začínají i jednotliví členové všímat toho, jak se Allatra změnila a jak se tam vnitřně s věcma manipuluje. Tohleto je status jedné ženy, která teda byla podporovatelka, dlouhodobá podporovatelka, sdílečka a tak dál, hlásička Allatry a tvořivé společnosti. A ona v tom textu vysvětluje, že vlastně byli požádáni všichni, jako instruováni, k tomu, aby nikde už nezmiňovali jméno Igora Michajloviče Danilova. Že prostě na to jeho jméno je embargo. Což je něco, co jsem vám přesně říkal, skrytí guru a teďka se ho snaží jako zatlačit do pozadí, klasické procesy a některým členům to připadá prostě úplně absurdní. Ono to možná nebylo tak zvláštní v začátku, protože víte, ono se úplně zapomnělo na takové věci, jako že v začátku, když já jsem začínal jako zkoumat Allatru, tak teprve tak nějak jako se začalo jako tak nějak jako předpokládat a dokazovat, že ten sensei z těch knih a ten skutečný vůdce Allatry, že to je ten Danilov. Protože Danilov se začátku, v některých začátku v prvních videích se ani neukazoval, když Allatra vznikala. A pak, když začal vystupovat, tak byl třeba mimo kameru a byl to jenom hlas. Jo. Nebo tam přišel jako host. A teprve později nabyl tu dominantní roli, jak asi ho klasicky už znáte, že sedí uprostřed a okolo něj ty dvě ženy. Stejně tak s tou Halinou Jabločkin. Já když jsem začínal, tak teprve nějaký z těch, já nevím kolikátý z těch mých videí bylo vlastně v odhalení. Přenesení té zprávy, kterou vyvili nějaký jako ukrajinští novináři, že Halina Jabločkin je vlastně ta Anastasia Nových, protože nikdo nevěděl, kde je Anastasia Nových a oni to vypátrali. Jo. A nakonec se to prostě ukázalo taky pravdivým. Takže jako ten vývoj je neskutečný, ale začátku jim to asi nepřišlo tak zvláštní, že se o tom neví, protože to bylo jakože ještě nezveřejněné. A když už to lidi ví a teď mají aktivně lhát, tak jim to asi už přijde trošku divný. Tak pozor. Reakce na požadavek. Nezmiňování veřejného jména Igora Michajloviče Danilova, zapírání pravdy a pokračování v šíření strachu a provokací. Budu psát o tom, co mi leží na srdci, i když se mi to nepíše takhle veřejně vůbec snadno. Nikoho tím nechci osočovat, ani ponižovat, ani schazovat, ani odsuzovat a už vůbec nechci rozdělovat. No, chci se vyjádřit k aktuální situaci, které si už lidé mohli všimnout, zda v televizi nebo se píší negativní články na adresu účastníků Allatra. Že je to extremistická sekta, nová nebezpečná náboženská organizace a podobně. Už to zachází až tak daleko, že padají na Allatra vážnější obvinění. A samozřejmě na koho? Hlavu to celé pádá. Na hlavu Igora Michajloviče Danilova. A nestranní lidé mají trošku v tom celém zmatek, co se děje. Neboť je toho víc, co se děje. A mě jako člověku, který se nacházel ve skupině současníky hnutí Allatra a tvořivé společnosti, se toho hodně ukázalo. Chci napsat, že jsem obyčejný, otevřený člověk, který prahne po pravdě a hlubokém poznání sebe a také světla. Prahnu po spojení s Bohem, a nejen fanaticky, ale skutečně. Jsem otevřená nejen znalosti, které jsem přinesl vážený člověk, jakým je Igor Michajlovič Danilov, ale i pro jiná učení různých mudrců všech dob. Takže to, co píšu, píšu ze zkušenosti, protože jsem prostudovala všechny knihy od Anastasie Nových a také všechny pořady s účastí Igora Michajloviče. A nejen jednou, ale velmi mnohokrát. Chci otevřeně říct, že tomu člověku patří velká vděčnost za jeho snahu a jeho čas, který tolik investoval do toho, aby lidem vysvětlil, co je to Bůh a kde ho hledat, kdo jsme my, jak poznat sebe sama, že lidé se mají mít rádi, že si mají vážit jeden druhého, že je zde systém, vědomí, které lidi rozděluje. Dotkl se velmi mnoho témat, které lidi zajímají a chyběly jim informace do úplného pochopení. vyjasňuje mnoho věcí pro skutečné badatele pravdy, které nebyly jasné nebo se časem informace úplně ztratily nebo pozměnily. Ale pak je tu druhá věc. Lidé, kteří jsou sice dlouho v hnutí Alatra, bohužel nepochopili jeho slova. Nepracovali na sobě. Ani dostatečně nepracují. A kvůli tomu, že se neřídili tím, co nám vzkázal, zda z lenosti nebo kvůli touze pomoci, nebo úplně sfanatizovali a zapomněli na hlavní cíl. To, co nám celou dobu kolem dokola připomínal. A bohužel svým chováním a jednáním odradili mnoho lidí. Tady vidíte, jak ona jako jede tu linku, že vlastně jako oni zradili Igora. To je právě to, co jsem vám říkal už mnohokrát, že udělal to přesně takhle Osho, Rajneesh, prostě Bhagwan Rajneesh, když byl, on vlastně taky, když přišly kontroverze, jak se skryl na několik let. A pak ten hlavní problém v USA, kdy vlastně tam byly i bioteroristické útoky, které dělala ta jeho sekta a podobné věci. On vlastně tím, že to všechno dělal přes ty svoje pobočníky, tak to všechno na ně svedl. To je přesně to, co vám říkám, furt dopadne to na ty oběti, na ty zmanipulované jeho poskoky a ne na toho sektáře. Protože on si to takhle manipuluje, aby ty lidi, dokonce i když vidí už ty problémy, tak ještě ho omlouvají, že on. To je přesně jako s tím Putinem. Jo, ale Putin je dobrý, jo, jeho jenom zmanipulovala zlá hydra, KGB, antikultu. Jo, se úplně magoři. Tak pojďme dál. Igor Michajlovič mluvil o našich prorocích, o mudrcích, o svatých a odhaloval to, jak se znalosti za tu dobu pokroutily. A přišel, aby je otevřeně očistil. A lidé mohli snáze pochopit to, co bylo dávno zapomenuto. Ale bohužel asi se právě děje to, co se děje vždy se znalostmi. Lidé zapomněli na Boha, na ducha v sobě. Lidé zapomněli, proč sem přišli a v záchvatu paniky, strachu, fanatismu, touze pomoci stát se alfou vše překroutili na vnějšek. A lidé to slepě následují, i když cítí, že to není v pořádku, že to nesouzní se znalostmi, s duší, ale souzní to s naším vědomím. Já tímto nechci nikoho odsuzovat, jen říkám to pravdu, jakou vidím. A pokud se mýlím, jsem otevřená pro komunikaci a vysvětlení. Možná mi něco uniká. Ale ten pocit uvnitř a zkušenosti s lidmi a jejich chováním říká něco jiného. Ona samozřejmě jako nepotkává Danilova, tak si myslí, že on je idealistický mudrc, ale potkává lidi z Alatry, takže ví, že jsou to magoři už. A taky, helejte se, je to to, co říká vlastně i Alatra, teda ta Eva Hronová vlastně, jako ex-členka. A co fakt mi přijde, opravdu čím dál tím víc, že z začátku ta Alatra, když natáčela ty videa, tak to fakt bylo úplně jiný. Jako i když si poslechnete někdy nějaký celý třeba hodinový video Danilova, tak tam není nic násilného. Vlastně je to docela někdy jako v pohodě. Samozřejmě jsou tam někdy kraviny, a pak jsou některé porady, které jsou úplně mimo. Ale jako není to vždycky úplně tak jako zlý, jako jsou teďka ty jejich běžné pořady. Jo. A Danilov toho schválně využívá, že on není ten, kdo šíří tu nenávist. On to pak na ně všechny svede. On to svede na tyhle ty lidi, jako Dušan Valeček, bohužel. A přitom oni to dělají pro něj. Tak, a teďka to přichází. Michajlovič říkal, že musíme nejdřív poznat sebe. Poznat to, co nás lidi rozděluje. Naučit se být lidštější, vlídnější. Hlavně být ve spojení s Bohem, ve svém srdci. A tím se učit žít. A nestrácet toto spojení proti čemukoliv, co se ve světě děje a co děláme. Ale Igor Michajlovič nikdy nemluvil o takovém něčem, aby lidé dělali, aby šli do boje, aby bojovali takovým stylem, jaký nyní u účastníků Alatra vidíme. Nikdy nemluvil o boji s antikultisty nebo o boji s nacismem. Nikdy nemluvil o navážení se do struktur státu. Jo, to tady vidíte přesně. Teďka on pak říkal, a já jsem to nikdy netvrdil, to jenom všichni mý podřízení, a já jsem o tom nevěděl, já jsem nemohl s tím nic dělat. Určitě. Lidé jsou dost inteligentní a vědí, že svět není takový, jaký by měl být. A lidé to začínají cítit, že to není v pořádku a hledají odpovědi. A na jejich otázky jsme měli odpovědět my, vysvětlovat, dělit se o to, co jsme pochopili a ukazovat jim východisko. Vždyť za co bojujeme? Za to, že někdo řekne, že jsem sektář? Nebo abych měla zadek ve větším pohodlí? To je přesně ono. Vlastně jediný, co teďka ty alatráci a Dušan Valček denně říkají, je, že prostě denně přijdou a řvou do kamery já nejsem v sektě, já nejsem v sektě. Jo, to je jejich jediná teďka agenda vlastně, což úplně ztratili vlastně zájmy od cokoliv jiného. Za co bojujeme? Za demokracii? Za toto bojujeme? Dobře, lidé, nám přestanou říkat sektář. Dobře, budeme mít zadky v pohodlí, ale bude to demokracie. A dál co? Kde je svoboda ducha, láska, vážení si jeden druhého, vnitřní svoboda a pochopení? Pokud my sami nebudeme ve svobodě ducha, v lásce a nebudeme si vážit jeden druhého, nebudeme vnitřní osvobození od strachu, agresivity, nebudeme mít pochopení a budeme arrogantní k lidem, kteří nemají názor jako my, tak kdy si myslíme, že přijde ta změna, na kterou čekáme nebo o kterou se nyní snažíme? Nepřijde. Zatímco se my sami nezačneme měnit. A lidé o tom nevědí, co v sobě mají za zázrak. Nevědí o té vzácnosti, dokud jsou ve své podstatě, že jsme se v tomto světě zapomněli. Nevědí o tom, jak to mají hledat a kde hledat, jak to mají pochopit, jak na sobě pracovat. Pokud toto nerealizujeme a neosvobodíme se od toho nejhlavnějšího nepřítele v našem nitru, naší mysli a vědomí, každá změna venku bude dočasná a opět bude směřovat k témuž, protože budeme stále pod nadvládou mysli, vědomí, systému. Nebudeme na svobodě ducha. Ale změna může přijít, když se my sami začneme měnit. A toto budeme odkazovat lidem. Svým vlastním příkladem. Slovem, které se bude dotýkat duší druhých lidí. Ukazovat lidem východiska z toho, že změna může přijít. Když se změníme my sami a pochopíme, proč se nám v životě dějí špatné věci. Dějí se ne proto, aby nás někdo trestal, ale abychom se vzbudili z tohoto světa a o něco hlouběji pochopili. My sami si vytváříme ty špatné podmínky svým špatným jednáním. To myslí na tu Aletru, že přesně úplně si za to můžou sami za všechno teďka. A proto za to trpíme. V tomto světě nic není náhodně. My sami si vytváříme. Dokola děláme ty též chyby a život nás učí to nedělat. Ale my v tom stále pokračujeme. Toto je to, co nám odkazoval Igor Michajlovič Danilov. A aby to věděla i veřejnost. Přišla k nám informace, že se nemá zmiňovat v aktuální situaci jméno Igora Michajloviče. A to bez jakéhokoliv konkrétnějšího vysvětlení. A nejen to, ale že se nemá ani sdílet s ním na sociálních sítích žádné video, žádný úryvek z knih a podobně. A chce se to ujasnit celostně, co se děje, a už si sami vytvořme o tom názor. Igor Michajlovič přestal před rokem vydávat pořady a vystupovat veřejně. A co lidé dokázali udělat? Za necelý rok, od kdy veřejně mlčí, objevil se na scéně Egon Cholakian s jeho vyjádřením ke špatné klimatické situaci, kterou odprezentovali účastníci, vědci hnutí Alatra, a velmi souhlasil se jejich výzkumy. Ale první video vystoupení Egona Cholakiana bylo příjemné. A i vědci hnutí Alatra a velmi... A i já jsem byla ráda, že nějaký člověk, který je výše postaven, se takto veřejně vyjádřil. A ne ve špatném. Ale pak se to začalo měnit. A já už nemohla souhlasit, s tím, o čem mluvil. Protože se v jeho vyjádřeních objevovala mazaná manipulace. Protichůdná tvrzení, která byla vysvětlována v knihách od Anastazie Nových a pořadech s účastí Igora Michajloviča, které se netýkaly klimatu. Nakonec se Egon Cholakian sám tituloval za zástupce Alatra v jejím čele a vystoupili osobně veřejně v Praze na setkání s účastníky Alatra, kde je doslova přechválil do nebes a následně je naverboval do boje. To je skvělý mít informace takhle zevnitř. Vidět to, jak to vidí vlastně ty zmanipulované oběti, které se trošku probouzí v nějakých ohledech. Nakonec přišel manipulační film Impact, který neznámo kdo režíroval, ale sdílali ho jen Alatráci. A lidem z něj doslova přeplo. V tomto filmu je šikovná práce manipulace na energetickou konstrukci člověka. Tedy jinými slovy, v lidech tento film podněcuje strach, a to na základě strachu se lidé stávají manipulovatelnými. Čili je pak snadné vložit lidem informaci. A lidé pak ze strachu a paniky o své rodiny a děti jdou do boje. To je přesně úplně to popisuje, co Impact měl dělat. To je hybridní válka, to je puzzle coding. Jestli je něco puzzle coding, tak je to Impact. Hodně lidí tento film vidělo a viděli tuto manipulaci. Ale z vyšších kruhů přišla informace, že každý, kdo nebude souhlasit s tím, co tam je, tak je narušitel. OK. Docela drsný česky dělá teda. A zase zastrašování. Komu tohle vyhovuje? Takže už je v hnutí Alatra jsou lidé? Mám až takový pocit dosazený, aby opravdu dokřivili celou Alatra ve své čistotě zevnitř. Lidé, kteří se na tento film dívali, padli do paniky, strachu. agresivity, paranoje a ještě větší arogance. A proč se to stalo? Protože na sobě už nepracovali. Pracovali celou dobu pouze na vnějšku a nerealizovali tu hlubokou pravdu v sobě samých. Nepoznali opravdu Alatra, lásku Boží v sobě. Ale myslí si, že poznali. Pokud by ji znali, tak by nikdy nevystupovali takovým stylem, ale dělili by se o jiném. A kdyby už mluvili o vážných věcech, vypadalo by to jinak. Tyto věci jsou velmi citlivé, pokud to už člověk poznal, nebo alespoň nezabil úplně v sobě v cítění a dokáže mít celostní pohled na věc, tak každý takový člověk to uvidí a ucítí. A tak lidé padli do boje. A začali vystupovat už tak, jak vidíme. A svým chováním zacházejí až tak daleko, že si sami pod sebou odřezáváme větev pod nohama. A také lidem, kteří jsou vedle nás. Dokonce i samotnému Igoru Michajlovičovi. Lidé zapomněli na všechno to, co nám říkal tak velký člověk, jakým je Igor Michajlovič. A pak přijde už takový fakt extrém od vlastních lidí, abychom přestali mluvit o něm, abychom přestali říkat jeho jméno, abychom nemluvili o znalostech, která nám sdílel, abychom nezdíleli jeho videa, abychom nezdíleli ani nic knih o Anastazie Nových. A to před koncem křižovatky? To je do nebe volající. Pokud by sám Igor Michajlovič nevystoupil veřejně a nepoprosil by lidi, aby na nějakou dobu nic nezdělili, tehdy bych to akceptovala. No, že prostě jasně. Ale když padne taková informace od obyčejných lidí kolem Igora Michajloviče, která ani není nějak vysvětlena, tak to vnímám jako nedostatečný argument, abych ho přestala sdílet. Protože to řekli lidé kolem něj. A pokud by to opravdu řekl on, kdo ví, v jakém kontextu a komu to doopravdy řekl. A toto jsou důležité detaily. Připomíná mi to stejnou situaci, jako když Umar, následovník proroka Mohameda, který byl dosazen a zradil ho. Částečně řekl následovníkům proroka Mohameda: doneste vaše deníky, kde jste si zapisovali to, co učil Mohamed, a všechny je spalte. A pravda se takto ztratila, protože lidé, kteří, i když cítili, že je to špatně, tak mlčeli. No, tak takovým způsobem chceme umlčet i pravdu v Alatře a znalosti, které nám sem přinesl Igor Michajlovič. A to ze strachu o své zadky, promiňte za upřímnost. A taky nadále pokračujeme v provokativním, agresivním, arrogantním vystupování a zapíráme pravdu. Ale kvůli čemu? Lidé by se měli na chviličku zastavit a zapamatovat si, co dělají, dokud nám nezbylo ještě trošku času. Nebo dokud nám zbylo ještě trošku času. Namísto toho provokování by se lidé měli vrátit ke knihám a pořadům s účastí Igora Michajloviče a knihám od Anastazie Nových a realizovat to, o čem se tam píše. Mrzí mě, co se děje, a mrzí mě, že lidé, kteří ztratili rozum, jsou spojováni s tak velkým a dobrým člověkem, jakým je Igor Michajlovič. I když stále se mohou lidé vzpamatovat. Ale když budou dál pokračovat, tak opravdu jediný, kdo utrpí největší ránu, budou právě on a my, kteří souzníme s Igorem Michajlovičem a knihami Anastazie Nových. Ale už nesouzníme s jednáním lidí, kteří vystupují agresivně a jen provokují. Přitom o takzvaném extremistickém projevu nikdy Igor Michajlovič nemluvil. On mluvil o sebepoznání, o Bohu, o skutečné lásce, o vědomí, o tom, jak funguje systém, ve kterém žijeme. Aby se lidé milovali, aby se vážili jeden druhého. Je to dobrý člověk a mrzí mě, jaké jméno mu lidé kolem něj dělají. No, ona prostě takhle furt pokračuje. Ti, kteří nás sledují, nebo kdokoliv, kdo z nás má inteligenci a ví, že patříme k Alatra nebo k tvůrčí společnosti, k Igoru Michajlovičovi a že nyní začneme neříkat jeho jméno, že nyní budeme i na Alatra stránkách dávat, že Alatra je klima nebo že Alatra je demokracie, tak logicky si to lidé umí spojit, jak to je a o čem jsme mluvili a co teď jdeme, jakože říkat, že tomu tak není. Jsme jako lístek ve větru, kde větrem je systém, jak foukne, my děláme. A toto je fakt odstrašující pro inteligentní lidi. Toto se může dít, když má lidi pod kontrolou vědomí systém a chybí celostní pohled osobnosti. Tímto vším naším vystupováním, našimi projevy v komentářích, jak odpovídáme lidem, našimi příspěvky na sociálních sítích, kde sdílíme 20 příspěvků za den jako smyslu zbavený, v našich soukromých životech, v komunikaci s lidmi, tímto vším děláme jméno Alatry a samotnému Igoru Michajloviči Danilovovi. My sami jsme důkazem pochopení či nepochopení jeho slov. A také slov všech proroků a svědců. A co myslíte? Podívejme se čestně a upřímně na sebe. Jaký jsme? Snažíme se měnit k lepšímu a v souladu se znalostmi? Čím jsme naplněni? Láskou, pochopením, moudrostí, lidskostí nebo arogancí, pýchou, strachem, agresivitou, povýšeností a ješitností? Ještě chvíli to takhle pokračuje. Hlejte se, ale mě to opravdu zase jenom jako inspirovalo k tomu, že k jedné věci. Jo. Je to něco, s čím nevím, jestli jsem se vám už někdy svěřoval, ale v kostce. Malý sekty je možný opravdu, a ty jako fakt, když jsou kriminální ty sekty, je možný je rozložit tím, že seberete, zatknete toho vůdce a ono se to taky jako pak nějak jako rozpadne většinou. Když to překročí určitou míru, tak už je to pak těžký. A latra. Bohužel kvůli naprosté pasivitě a neochotě to jakkoliv řešit těch odborníků a lidí na správných místech, kteří to měli řešit, tak bohužel se rozrostla do takového mezinárodního měřítka, že teď, kdyby reálně třeba se dohodlo i Slovensko nějakým zázračným způsobem, že teda vydá Igora Michaloviče Danilova do Ukrajiny a takhle, tak se prostě nezhroutí jako ta struktura. To se akorát, jako, nechci říct boostne, jako to ne zase, ale jednoduše prostě nemáme možnost to už jako takovýmhle způsobem zastavit, protože to tělo té alatry, jak vidíte, už funguje i bez toho vůdce. A to právě takhle záměrně nacvičil i Michalovič Danilov. Protože proto vlastně zmizel. Jo. Vemte si, on vlastně ukazuje to, jako kdyby teďka byl mrtvej v ozovkách skoro. Oni si toho všímají. On kdyby reálně býval umřel, tak ještě možná jsou radikálnější, ale jako vidíte přesně, jakým směrem by to šlo. A to celé zase opět ukazuje, že když je cesta té radikalizace, jak je možnost i deeskalace, denominalizace. A on to možná udělá jako nějaký svůj plán, až mu tuto, ten antikult úplně selže, zatknou tady ty lidi, obětuje pěšáky a pak bude dělat, že s tím nemá nic společného. Možná jo. Ale vlastně vidíte, že v Alatře jsou jako lidi, kteří to nechtěli vést úplně takovýmhle způsobem. A ty, kdyby získali, když vy zatknete nebo nějakým způsobem odsoudíte, aspoň podmínkou, ty představitele, kteří jsou jako ti agresivní, jo, tak pomůžete vlastně tomu, aby se zase do těch pozic dostali lidé, kteří jsou takhle normálnější, kteří jako nechtějí mít tuto agresivní retoriku. Takže vidím, jakkoliv je tady ta pesimistická vize, že Alatru už vlastně nemůžeme zastavit. Jo. To není jako Stančíkova sekta. To není jako nějaký tady, že to můžeme jako zasáhnout na to a že to fakt jako jde jako rozložit. Tady už to nejde. Jo, to je stejný jako scientologii, už nikdy nezrušíte. Teď už musíme s nima bohužel zacházet tak, že musíme zničit tu sektářskou strukturu, ale to nové náboženské hnutí musíme nějakým způsobem jako pomáhat ochraňovat ty lidi, kteří v něm jsou normální. Jo. Podpořit tyhle ty lidi, protože oni pak budou v budoucnosti stejně těma vedoucíma. Jo. Je to hrozně těžký, ale ona prostě Alatra už opravdu asi nezanikne nikdy. Jo. A už se to rozrostlo příliš. Takže teď, co můžeme my dělat, je jako reálně poukázat na to, samozřejmě jako bylo by skvělé, kdyby Danilov byl odsouzený a tak dál, ale reálně i v té struktuře potřebujeme, aby zmizely tyhle ty magoři hlavní, aby se tam mohli znovu dostat ty lidi, kteří to třeba od začátku mysleli dobře. A mě to vlastně opravdu mrzí, protože vemte si, že spousta lidí by neodešlo z Alatry, kdyby vlastně i na začátku té války se nestaly tak strašně ještě pro ruskýma a tak dále, tak dále. Jo. Teďka už se od nich úplně odpadává jejich věrní, jo. Ale nebylo to tak. Fakt to tak nebylo. A to je na tom to nejsmutnější. No, že... Jenomže víte co, ono to bylo jasné, že ta trajektorie tam prostě míří, že jo. Ono už ve chvíli, kdy začal Igor Michalovič tvrdit, že jeho partnerka Žaňa je prostě mimozemšťanka a tak dále, tak už čím dál tím víc osvobozoval ty lidi od rozumu a směřoval k šílenství. Takže... je to jako těžké, ale vidíte, že jsou lidi, který, jo, vemte si vlastně i ta bývalá členka, ta Eva Hronová, když si přečtete její jako podrobnější články nejenom v médiích, ale třeba i na infoservisu, tak tam je to přesně popsané, jo, že ona, nebo i v těch rozhovorech to říká, jako když má podcastový nějaký rozhovory na YouTube, že opravdu to tehdy takový nebylo. Prostě třeba meditovali na nějaký symbol. Jako bylo to klidnější a opravdu vemte si, že stačí se podívat i na 4 roky starý videa jejich a mluví tam hodně klidnější. Jako mluví tam normálnější. To se začalo strašně radikalizovat tím, kdy začali jet. Za první ta válka samozřejmě taky, ale i covid samozřejmě, ale i to začalo strašně jako se radikalizovat tou klimatickou apokalypsou. Jako jakmile přesvědčili lidi, že vybuchne planeta, tak už to bylo úplně jako špatný. Tehdy se to vidíte i na tom Valečkovi právě. No, 4 roky starý video normální a 3 roky starý video najednou tam už vypadá úplně děsivě, zničeně a začne říkat, že zrovna se dozvěděl informaci, prostě byl a blá, blá a už začne povídat o tom, jak vybuchne planeta. Tam to šlo dolů. Je to smutný, no. Ono to ještě takhle chvíli bude metastázovat, ale pak bude nutný provést vlastně ten štěp, jo. Který je vždycky nutný, to je to stejný, jo, v jakýkoliv světový jako sektě, která je takhle stabilizovaná, tak je to jako dobrý krok. Protože vy potřebujete vždycky rozkryt tu kriminální strukturu, zjistit, kdo z těch lidí zneužil toho náboženství tam, když už je to nějak ustanovený. A jako tím umožníte těm lidem, kteří byli oběťma, kteří prostě jako reálně tohle nechtěli, tak aby se dostali na ty místa, které jsou důležitý. Takhle to je nutné udělat se scientologií třeba určitě, protože David Miscavige prostě dokud tam bude sedět, tak budou dál scientologové nucený dělat i zločiny proti svým vlastním členům a proti svým členům rodiny. Je to příklad mnoha takovýchhle sekt. No tak jo, tak tohle bylo takový zajímavý zamyšlení, vidíte, že ex-členové, ex-členky, ale tady to ani není vlastně ještě jako ex-členka, si myslím. Tohle si myslím, že je jenom zklamaná členka, která přemýšlí, jestli... Myslím, že takovýhle možná bude pár těch lidí narůstat a založí si za chvíli nějakou jako alternativní alatru. A pak bude zajímavý, jak se to vyvine. No. Ale helejte se, za mě alatráci, kteří se odštěpí v tuhle chvíli a řeknou, hele, už nám to přijde moc agresivní, chceme to normálnější, chceme to vrátit zpátky, tak já bych je podpořil. Ať se mi klidně ozvou, mně to přijde super. Stejně tak jsem nabízel vždycky, já jsem nabízel svobodným scientologům, jakože těm, co působí jako to, ale ty jsou napojený, ty jsou infiltrovaný už dávno hlavníma, takže to nevyšlo, jo. Ale kdykoliv takhle nějaká skupina jako chce to jako udělat, já rád to podpořím, jo. Myslím si, že je to důležitý. A vlastně i ty knížky reálně, já vím, že tam jsou šílený konspirace, jak je v tom Senseově a v té Alatře a tak dále. Ale vidíte, že spousta lidí to ani nějak nevnímalo, jo. Oni sledovali ty pořady, jak ty citáty a v těch pořadech působí Igor Michalovič většinou jako docela v klidu, takže je to podobné jako s Biblií. Problém je v tom, že tam je spousta dobrých věcí i špatných věcí. Když osekáte ty špatné věci a uděláte z toho trošku jako kompaktnější celek, jo? Kdyby se třeba udělala nějaký nový výcud z Alatry. Ono vlastně ty nejšílenější konspirační věci, taky víte co je? Jsou totiž v těch knížkách o Senseovi. Já ukazuju tady, protože tady mám. Kdežto já si myslím, že drtivá většina členů hlavně četla tu knížku Alatra, která vlastně neobsahuje žádný úplně jako, obsahuje všelijak jako New Age myšlenky, ale neobsahuje žádný jako čistý zlo, bych řekl. Jo. Jsou tam občas taky jako konspirace a tak dále, ale není to prostě temná jako kniha, si myslím. Když to v těch literárních už tam jsou jako docela děsivý narrativy o tom, jak SR, prostě sovětský svaz je nejlepší a takovýhle věci, jo. Takže o tom a o židech, já nevím co všechno. Takže to je prostě šílený. Čekají na zajímavé doby, no. Určitě, když uvidíte nějaký členy Alatra, kteří takhle přemýšlejí, tak... Určitě v tom, jako nechci říct, podpořte, prostě nemůžeme čekat, že všichni jako budou chtít odejít, jako. A vlastně je dobře, když to některý budou chtít reformovat. Je to dobře. Je to správný a měli bychom je podpořit v tom boji za reformu, pokud to tak budou myslet. I když vidíte, já si o té paní myslím, že je nesmírně naivní, protože si myslím, že Igor Michalovič moc dobře ví o vší té propagandě, která se děje. Ale co víme, jako tak je možný, že FSB ruská řekla, hele, tak teď to už pojebal, objevili tě, tak teď tě típneme trošku a budeme si tady jet svoje propagandy víc, jo, a ty už nám do toho nebudeš kecat. Ale je to nepravděpodobné. Ale stále, víte co, pohybujeme se v rovině nějakých jako teorií a jejich pravděpodobností. Jo. Nebuďme právě jako ty sekty, který to ví všechno 100%. Protože takhle to prostě není. A tenhle příspěvek se mi líbil hlavně v tom, že nám dává trošku pochopení a jako soucit do toho porozumění možná. Tak jo, mějte se krásně, podívejte se moje zbylý videa o Alatře, které jsou rozkrytější a těším se na vás zase příště.